Já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si společně zahrajeme hru Dodavatel. Dodavatel je taková online nemocní strategická hra. Pojďme na to. Jak vidíte, jsme někde v lobby, tady jsou nějaké bonusy, ale my vybrat nebudeme, protože chceme hrát hru na naše vědomosti. Tak, začít hrát a dáme si nějakou bleskový útok, nějakou bleskovou hru. Já jsem hrál Dodavatel ještě dřív, když byl takový starší a pro tu aktualizací, to znamená, že takové věci tam vůbec nebyly, ani rytíři, ty bonusy byly úplně jiný. Každopádně, co je stejný, jsou ty otázky a to je důležitý. Tak, chvilku počkáme a jsme tady. Teď doufám, že jdu doprostřed, doufám. Já jsem zelený, což je skvělá barva. Vypadá to dobře, levely, co se mi soutěží. Matouš level 37, slušný. Já jsem doprostřed, biochemik, vitamin B1, potřebách, to si děláš srandu, doktor, jako... Co? Biochemie vůbec nevím. Jsem rok 69, to nás objevalo hodně věcí. Dobře, první otázka se úplně povedla. To byla taková zvláštní, ale fakt jako mě štve, že jsem prostřed, protože víte proč? Když oni budou mít území zleva a zprava, problém na mě. Samozřejmě nechci, takže já zkusím jít jenom tady nahoru a tak nějak se pokusím, aby oni taky měli území u sebe. Já jsem samozřejmě vyhrál. Ve kterém roce získala Ghana nezasadnout také Británii? Ghana. Ještě nějak později to bylo ty kolonie, no jasný. Nějak dobře radil, ne? Každopádně jedno území budu mít, což není úplně nejlepší, ale lepší než nic. Jaký si vyberu? Tak asi si vemu ten Liberecký kraj. Já nemůžu, jsem Středočeský kraj. No, tak ale zase docela dobrý, já jsem prostřed. To znamená, já jsem žil v Praze. Když si koupím ten Středočeský kraj, tak budu takhle uzavřený a nemůžu tam mít základnu. Kde je ta indexu na tom názvu? 26, bych měl vědět. Minimum 19, že jo. To dobře? Když mi to trvá 25, 26, tak ty týpci asi neví, o co jde. Ten Matuš to asi nedělal. Ale myslím, že 26 to bylo. Pojď jsem to ještě dělal já, ale zpátky. Oh yeah. Půjdeme nahoru hezky. Liberecký, Pardubický, Královéhradecký. Jdeme si asi Pardubice. Tak. A ještě ty dva kraje tady jsou pro mě rezervovaný. Tak doufám, že je získal. Každopádně to hned na další otázce, zda odpovím správně či nikoli. Kolik osob prostě odmávala piketka sa avionské slečny? Co? Já tak ty malby moc neumím úplně. To není nic, já se vyznám. 4, tak to byl dobrý tip. Ale oni dali taky hodně dobrý tipy. No, dobře. Mám jedno území, takže si vemu... Já si vemu ten Kavahradecký kraj. Ne, tak ten se jmenuje on, že jo. Hlavně byl Olomoucký. No, tak není špatný, že jo. No já to vím, to je ten chytrý nějaký typek. Bitva. Jsme u toho. A já se budu soustředit, utočit to nejsilnější, jo, což je Matuš, protože je 7. Ale jako nějak vědomo s ním, myslím, že bude úplně první. Má zvláštní fotku, jsem se podívat blízka. Oh, Budějovice. Jak se věřící na městě dví o tom bílý kouř, že jo? Jsem viděl jednou ten živý přenos před papežem. To je František, sáfrér. Zazní bubny. Jak může být 27 ten týpek? Já si myslím, že to hraje za nějakého jiného zadě. Že jo? Na řadě. Koho si tam jako dáme? To je právě ten Dominik spíše hrozba než ten Matuš, takže my potřebujeme samozřejmě vzít jeho Olomoucký kraj. Jo, počkej, to není náš kraj. Trojská unce. Taková jednotka, že jo? Nice. Takže unce se hodně používá, jo, v Americe vždycky nějaký 6 uncí v leteckém receptu, o čem je řeč. Super, jsem první. Tak jo. A za chvilku hrajeme, my jsme žili zelený, tak jdu po nás, tak pojď. Souhrneme to, že jako antikompetence. No to ještě nemůžu vědět. No, měl by. Každopádně, jim to. Kolik to vysvětšení, to vlastně tě... třetí. Kale čtvrtý, že jo, to bylo hodně brzo. Cože 18. Když to založil nějak 1372, něco takovýho. Si jej srandu, to 18. Vůbec mu ten Moravskoslezský kraj. Které město bylo hlavně z té velké Rusy?
Slovenska. Užhorod jsem slyšel jednou. Dobře. Mrtvý dlouhý jsme byli ještě v té době. Kolik částí dneska dílo Pentakill, já vím, že to něco znamená, ale jaký dobře já. Ale on taky hraje hry a rychlejší. Nevadí. Musím rychlejší, Martine. Jsem trošku byš v raznici, bych chtěl rychlejc. Tak, jde na nás. Znova, on to fakt nějak chce. Mezzo forte. Mezzo středně silně, že jo. Já hru na PR, bych to měl vidět. Pěkný. No, hraju. Pár hodin, že jo. V té noci byl vysvětlená první řada vyvolení. To bylo ještě, když jsem nežil. Se 6 dáme. Týpek asi žil, jo, v té době. Já jsem na tu prostředu nedávno bylo. Jeden byl z vyvolených. To nám černou území takhle. Ajajaj. Tyjo, my hrajeme až za 3 kola. Tady už je to nějaký slabý. Počítal jsem teda lepší výkon. Od hráče 37 levelů. Giorgio Armani. Asi Itálie. Přijde jsem na lodi. Nebo v Anglii. Tak Itálie, že jo. Těžije, jo. Pokud je ta lehka, což nadoživí tím přišel propouštění nadoživotí, tak to je asi kravina, ne? Do životí požádat. Nějaký zvláštní. Když jsem do životí, tak už nemůžu propustit, ne? Jo, vždycky. Které z těchto ostatných jmen patří mezi ženského? Žena růže, píseň, kost. Poupě. Když tam byla nůše, mi dřív líbilo. Pak tady vlastně taky zhrnul. To vůbec nepamatuju, tak dáme nějaký rok, který si nemůžu nic pamatovat. On hrál, je offline, to znamená, že můžeme zničit. To má celou takovou základnu. Každopádně Matuš na tahu. On se nějak má dobrý hezký hra docela. Jak se jmenuje, stejně se vrskou měta Davidská. Davidská. Husákova. Myslím. Já jsem tady nebyl. To jsem jednou byl. Leninova. Komika se hraje, není offline. Tak jo, co uděláme? Vrátíme se tu zemí zpátky, Morský kraj, tam bude takhle čarovat. Jak byl nazýván světový hledaný zločinec a ještě prous a téhle ještě nevečeřil. Nějaký blbý jméno dáme, který by tomu mohlo být. Jo, jsou nějaký filmy pro pamětníky. Tedy, teď je červený na tahu a pak jsme my. Oh, on se tady objevil místo, to taky jde. Proč to dělá? Jako to tomu asi nechci vzít, že ona se taky hlavu chrání. Hezky na mě, jo? Bazaly. Tak v Plzni určitě ne. Dáme Teplice, to tam bylo v Teplicích. Nekřičí venku, to nebude v tom slyšet zase. To dobře. Pěkný. Týpek úplně vedle. Sport mu jde, ale historie. Ale on je furt první. To je problém. Já jsem úplně poslední, to znamená to nejlepší nakonec. A já si myslím, že to území můžeme vzít zpátky. Parkour. Překážky. Takže ono to spíš není už jezdecká disciplína, protože to dělá hodně lidi. Speciální dostih. Nechápu, tam to věděl, to neví. Akorát teď mě napadlo, že vyhráli. Dominik Matuš, koho z těch dvou? To je dilema. Ten Olomoucký kraj je fakt jako na roztrhání. Teď jsem si říct, že... MSSXS. Jo, dobře, ale to bylo těsný. To znamená, že jsme vyhráli. To znamená rozstřel. Get ready. Klikneme na metru, jak letovní karty. Vůbec nevím. Super, on nehrál. A proč nehrál? To byl nějaký 86. Jej, takový vítězství. Ale nebylo to úplně 100%, protože že jo, on nebyl žádný typ. Ale byla taková celá velká kreditka, jsem si to znamená pokud co neměl. Každopádně, byla to docela dobrá hra, docela napínavý, až do konce si myslím, teda aspoň pro mě, že jo. Já jsem si to užil, pokud se ta hra líbila, tak určitě dejte like, a pokud chcete další úterý se chtěli vědět se mnou,
tak se to bude odebírat. No a my se uvidíme zase příští úterý u dalšího videa.